Kolik je málo, kolik je hodně, kolik je akorát, je sexuální historie partnera důležitá? Jo. Jo. No jasně. Ty vole. Dobře no. 8 cm je hodně, 8 cm je nadprůměr, nebojte se ničeho. Jo. Jo. No jasný. Jo. Kupuju. Jo, jasně. Hovno, já myslím, že opadá tu otázku, oni řeší nějaký dárek, ty vole. No. Jo. Jo, to musí být. Jo. Jo. Jo, kupuju. Párkrát jsem to udělal, no. Některým ano. Jo. Jo. Kupujeme si s kamarádama malej. No jasný, že tam dá jenom lidi, co řekli jo, aby přesto mohli vypromovat to, aby si jim koupil show us. Dárek. Víš, co je taky dobrý malý dárek? No jasný. Jak pro kámoše? Show us hra. Fakt jo, to jsem fakt nečekal. Je pro tebe důležitá sexuální historie partnera? Ale tam Mbappé, to je dobrý. Já vím, že teďka Mlaska se... jak král černochů v DVTV. Hodně řeší ten body count, jako úplně šíleně. Jakoby někdo se na to ptá třeba, kolik máš body count. Já se na to nikdy neptám. Tam se věci neřeším, je mi nepříjemný, když to někdo řeší kolem mě. Ne kvůli tomu, že bych jich měla nějak hodně, ale protože mě to nějak nezajímá. Jako nezajímá mě to. Určitě je chci vědět. Je zajímavá, baví mě jí řešit. Je dobrý, když jí vím, ale není to nějak, že bych za to něco odsuzoval. Dřív jsem se o to hrozně zajímal, ale hrozně. A chtěl jsem vědět, s kým, vole, kde, kolikrát. A teď jsem přišel na to, že vlastně... Jako radši nevím. Bude prostě třeba... No já si myslím, že jako v mnoha případech je možná lepší to nevědět, jako no. Tohle, že ona mi to řekla, já jsem potkal toho typka a už jsem byl jakože... Jako asi ne, ale nechci to vědět. Jako jo. Za mě je i není. Jakoby i ne. Prostě tobě do toho nic není, ale na druhou stranu prostě malinko o něčem to svědčí. Je to takovej... Jak... Ty vole, tady z toho, já jsem to řešil se Zdenem, jsme jeli v autě a mi řekl jako hrozně, nevím jako jestli s tím na 100% souhlasím, ale jako myšlenku, která mě třeba vůbec nenapadla, že on říkal jako... Víš co, že hodně lidí ti řekne, že to jako hodně o tom člověku vypovídá. Já říkám, jako to si myslím, že je pravda. A on říkal, že spíš podle něj to vypovídá o tom, v jaký fázi života ten člověk byl v době, kdy třeba ten body count velký nabral. Až ten člověk teďka už absolutně nemusí být stejný jako před několika vole měsícema nebo rokama, kdy se něco takového stalo. Což je třeba věc, na kterou já jsem nikdy takhle nepřemýšlel, čímž nechci nic jako obhajovat, jo? Protože z mýho pohledu, tady z toho, s tím body countem a tak, je věc, která mě třeba zajímá, já bych to asi chtěl vědět. A asi by to, nevím, jestli by to pro mě bylo, že bylo rozhodující, jo, jakože bych se s někým bavil a ten člověk by mi připadal hrozně fajn a já bych řekl, aha, to je moc, tak to nic a prostě bych katnul kontakt, to si asi nedovedu představit, že by takhle jako probíhalo. Na druhou stranu, jako by u nějakých kámošů nebo lidí, se kterými jako já bych třeba neplánoval nějakou budoucnost, tak mě to je třeba úplně uprdele. Jo, jako kdybych prostě měl kámoše, i přestože já bych měl vole body count 3 a ten kámoš by měl 103, tak mě to je úplně jedno a vůbec bych jakoby toho člověka nějak nesoudil, mě to třeba jako vůbec nezajímá. Nebo nevím, proč bych toho člověka měl jako, nevím, proč bych k němu měl přistupovat jakkoliv jinak, než k lidem, u kterých to nevím, protože pro můj osobní život to je absolutně nepostatná informace a mi to úplně uprdele. Jo, jako reálně prostě, co je mi potom, jo. Chápu, že to lidi řeší u svého partnera do jistý míry a jinak mě to fakt nezajímá prostě. Ty vole. Jako ukazatel něčeho, ale nemyslím si, že by to bylo důležité. Hele, já to moc neřeším, tohleto. Ne. Mm-mm. Ne. Není. Ne. Ne. Pro mě ne. Ne. To jeho určitě, to moje ne. Jo, no tak dobrý. Tak takhle jsem to zas nemyslel, jo, ten double standard, to jako... Tohle je špatně za mě, to je jako... Asi ne. Ani ne. Ne. Já jsem si taky něčím prošel, mám taky bohatý apetit. Si myslím, že ne. Absolutně ne. Je. Určitě jo. Myslel jsem si, že ne, že každý si může dělat tako, co chce a každý má nějakou minulost, tak, ale... Tak. Dneska už vím, že jo. 100%. Určitě? Ano. Ale jenom do určitý míry. Já myslím, že jo. Asi částečně jo. Jo, pro mě jo. Ano, celkem jo. Jakoby minimálně tak, pro nějakou... Děkujeme do levýho ucha, to bylo pro to... Ne, pro to říkat ten čok. Pro to říkat. I orientaci v tom, jak to ten člověk má nastavený dlouhodobě. Ano. Ano. Ne. Je mi to jedno. Ne. Není. Není. Jako proč? Ani. To je to jako samý, jako kdyby jsme vyčítali, že kolik vypila panáků někde na diskotéce. Jako. Ani ne. Asi ne. Bylo to předtím, než byl se mnou. Tak jako teď jsi se mnou. Jsem do toho. Jako říkám, co bylo, tak
to bylo. Teďka je se mnou, tak ať se klidně vyřádil, mě to je jedno, teďka už mě buď věrnej. Pro mě jako pro chlapa je lepší, když ta ženská toho má víc za sebou a... To jako čím zkušenější, tím lepší, ne? Není to, když to řeknu blbě, není to jeli to nějaký, už určitě ví. U těch kluků to je náročný, no bych řekla, v dnešní době ještě, takže... Ano je. Já jsem na to hodně háklivej. Do nějaký míry asi jo. Mě třeba vadí, když jdu někam do společnosti, tu holku tam znají kamarádi nebo něco a vím, že tam je prostě 5 frajerů, kteří jsou spali. Víš co, nechceš chodit s tím klukem a bejt jako, že... No dobrý, tak to asi chápu. Jo, pokud to jsou jako nějaký tvoji kámoši, tak to je asi dost divný, no, to tomu rozumím. Jo, ale jako i pokud to jsou random lidi, se kterýma někdy spala v minulosti, no, tak ty vole, to jako... Že potká nějakou typku a pak ti za to jenom dodá, s tou jsem spal. Nejradši bych chtěl nějakou holku z vesnice, kterou nikdo nezná. On se říká, že všechno je ve velkém množství jed a já si myslím úplně to stejně. Záleží, jestli se uklidnil. Okay. Když týpečka tyva jede. Asi pokud to není, já nevím. Tak kdyby natáčel tak jako vlastně. Když to není extrém, tak není. No tak pokud jich neměl 100. Na kontě 150 sleče. Tak jako furt si namlouvám, že ne, ale když... Něco každý třetí den, tak to úplně jako není, že jo? Není to příjemný, že jo? Tak asi to bude trošku divný. Jako 100 týpků, tak asi jo, no. Jako když jich není 100. Byly čísla třeba o stovkách. 100, 200, 300, 400, vole, tak asi... Z toho se dá vydedukovat jenom to, že nebudu poslední. Ale jako asi bych se... No, to je to, co si většina lidí myslí, si myslím. No. Tady bych řekl, že to, čeho se právě bojí a proč to lidi řeší, no. Možná chtěla zeptat, jako s kým spal. No tak to on mi všechno řekl, takže jako... No, pozor, ty vole. Ne, nebudu to říkat. To byla Blanka, pak to byla nějaká Šmudlinka, no a ještě nějaká... Kolik je málo? No, tak to mi řekni, kolik je málo. Málo. Ty, mám říct číslo, jo. Do prtele. To asi není. Nemám. Nic není málo. Není, že? Není nic, to je jedno, i kdyby bylo jako panic. Podle mě není nic málo. Málo to je asi jedno. A málo bych nějak neříkal. Málo není. Jeden je třeba málo. Kdyby mi třeba řekl, že je panic, že jo? Žádnej. Třeba žádnej, vole. Asi žádná. Nula. Když je panic, tak je to málo. Málo to mi nevadí. Nula je v pohodě. V pohodě, pokud neměla nikoho, tak mi to nevadí vůbec. To je v mém věku asi určitě hodně málo. Jako nula asi. Když je to vyloženě panic, nebo když jeden. Jedna. Asi jedna, no. Asi jeden. Málo je třeba jedna. Jeden. Dva. Jeden. Aspoň jeden. Aspoň jeden, dva. Ale jakože mě to přijde hezký. Dva třeba. Tak minimum je dva. Že to jako znamená, že to je málo, že to jako je problém, že to vadí, nebo já nechápu, jako co se tím snaží jako změřit, jako že jako je to jako, že to je málo, jo. Já asi nemám žádný málo, co je špatně, nebo jako dva. By viděla co a jak? Tak málo si myslím, že jsou dva. Dvě holky. Jsou na mě dva. Tři nebo jsou na mě dva, co? Jako to je ale za mě ideál. Tři jsou málo. Tři. Je to aspoň přes tři. Kolik je málo? Čtyři. Jako pod pět je málo? Míň jak pět. Třeba pod pět. Myslím si, že do pěti je to asi za mě jako málo. Tři až pět. Pět? A tak v dnešní době do deseti je málo, si myslím. Devět až... Ha? Co? 15. Je málo. Já musím přidat, ty vole, to je v prdeli, co? A když to teď vezmeš na svůj věk, tak dokážeš říct, kolik už je moc? 500. A kundi bácci, no jo. Málo. A když to teď vezmeš na svůj věk, tak dokážeš říct, kolik už je moc? 500. 150 holek. To se stane jenom tlustým, 150, no jo. Dohodně. 100. Kdybych o něm věděla spíš, že to jako zkouší na každou a bylo to takový jako veřejný tajemství, tak to by mi vadilo. Přes to asi už ne. 100 plus holek. A jako 100 mě to, 100 mě jako fakt děsí, no. Že víš co, ono to číslo nezní tak strašně, dokud si neřekneš, jakoby nepředstavíš si to jako na časový ose. Víš, když si představíš jako ten týpek, který řekl, že mu je 18 a má 120. A teď si rozpočítáš, kolik to teda vychází jako na počet dní a to si jim řekneš. Ty vole. Jo, jako prostě vždycky si říkám, jako dokud si nepředstavíš ten, jako to rozmezí těch dnů, tak to nezní tak hrozně, vole. Pak najednou, no. Ve 20, tak to už. Až půjdem na jídlo, tak ti přidám body count plus 1. Aha. Myslím si, že nad 100 už je moc. Nad 100 to na komentu. 50, 60 a víš, tak už jako si říkám, že no tak ty vado. Tak třeba jako přes 50 to už je fakt hodně. Nad 50 už je to blbý, no. Nad 50 je docela jako výkon. 50, tak výkon, si asi uděláš obrázek jako o tom člověku. A moc je víc jak 50. Třeba nad 50. Třeba přes 50, vole. Pro mě je extrém 50+.
Tak 50 už je jako... A 50 už je moc. Přes 50. 40. Možná přes tu 30, to už mi přijde takový, že... Přes 30. A třeba 30 hodně. 30 mi přijde moc. Nad 30. Kámo, prosím, ať tam přijde nějaký klasický maskulinní týpeček a řekne, jedna je moc, vole, protože musí být čistá pro mě. Nec takovýho. Pokud to řekne třeba 30, to ty si říkáš, jo, to je trouba na Ježiš, jako někdo říká, počty třeba přes 20, přes 30, to už myslím, že 30 je celá třída. Jako někdo říká, počty třeba přes 20, přes 30, to už je za mě jako prostě hazard ze života, nebo já nevím. Třeba 20, 30 a víc, tak to už je dost. Nad 20 už je třeba moc. Asi víc jak 20, už by mě trochu jako... Moc je 20. A nad 20 jako už je to v celku dost. Třeba hned nad 20. Přes těch 20. Kolem 15. Možná 15, možná 15. Dobrý je třeba do 20. A já říkám, že hodně lidí na to nahlíží jinak podle toho, kolik jim je, že jo. Že když řekneš 15 v době, co ti je 18, no tak to je jako to je extrém. A když ti je 30, no tak už to jako docela jsi schopný pochopit, no. To je jeden člověk na rok, dejme tomu teoreticky. No přes těch 20 asi. Přes jakoby přes 20 holek už mi to přijde takový jako. Kolik jako 15, 20 si myslím, že už je... Asi moc, už je to nad 20. Tak určitě 20. Třeba 15 už je hodně. 10, 12. A když to jde jako na dvě cifry, už je to takový jako nevadí mi to, víš co. Radši bych si s tou holkou o tom opovídal. Vadí mi, když ta holka bude jako, to není tvoje věc, prostě neřeš to. Radši se o tom pokecám, taky řeknu, jak tam jsem já. Mně moc třeba přijde jako 10. Na mě je moc i 10. Víc jak 10. Ne, třeba 10 už je raketa. Třeba i 10 mě přijde dost. Není moc. A kolik je podle tebe akorát? To dá, já myslím, že to dá říct, jako co je akorát. Od 10 do 50 třeba. 30. Tak aby tam byly nějaké zkušenosti, tak těch 25, no. Po 20. No, 20 akorát. 5 až 20. 10 až 15. Těch 15, no. 12. Já přemýšlím, kolik je akorát. Co si řekneš jako akorát? Mně to je třeba jedno, tak asi nemám akorát, ty vole. No, ne asi, přesně tak. Jakoby ty můžeš být úplně stejně zkušený jako člověk, který měl jednoho partnera, jako člověk, který jich měl 20 a můžou být zkušený úplně stejně. To prostě takhle jako nefunguje, že jo? Juhu. Body count nerovná se prostě zkušenost. Děkuju, Ivetko, ahoj. Jo, ale přemýšlím se jako akorát, já nevím, vole. Třeba 12. 15. 10. Těch 10 třeba. 10. Do 10, jo. 5 až 15. Akorát 10. Tak do těch 10. A 5 až 10 si myslím, že fajn. 5 až 10 třeba. Nevím, tak 10. Proč vysoký body count znamená, že jsi zkušenější u hodně lidí? Já to jako do jistý míry to chápu, protože to je jako víc úplně jiných zkušeností, já nevím, jak to mám říct. Jo, ale jakoby žádný člověk není stejný, že jo? Tím pádem jakoby s každým člověkem to bude o něco jiný, takže jako je to víc zkušeností svým způsobem. Ale jako když to takhle, řekl bych, že je velký rozdíl mezi 1 a 20, ale nemusí být takový rozdíl mezi 5 a 20, jestli dává smysl. Já jsem to předtím možná řekl blbě. Jo, jakoby, že... Řekl jsem to srozumitelně, nebo ne? Snažím se říct, že si myslím, že co to vafluješ, chceš vypadat diplomaticky. Nesnažím se vypadat diplomaticky. Já jsem říkal, že jako počet partnerů automaticky neznamená to, že jsi víc zkušený. Ale, jakoby, pokud budeš mít 1 a 5, tak tam věřím tomu, že bude víc zkušený člověk, co má 5. Ale pokud budeš mít 5 a 10, tak to automaticky už neznamená, že ten, co má 10, je víc zkušený. Tak nevím, já nevím, jak jinak to mám vysvětlit. Nevím, jinak už to nezvládnu, sorry. Tak, přesně to, co píše Žanet, je to, co se snažím říct, ano. To doslova to, co říká, se snažím říct já, ano. 10 max. 10, 15. 10 je ideál. 10. Do těch 10. Do 10 mi to přijde OK. Tak aspoň jako 10, tak jsem taky psala, ale víte, já jsem na to reagoval. Ne, jako kolem tí desítky, jako je ideál. Tak mezi 5, 8, 9. Od 5 do 10 je tak ideál. 2, 8, 7. Tak možná mezi těma 5 až 10. Na 22 letý mi přijde takový normálně jako třeba 8, 7. Třeba 6, 7. Sakra, musím přidat, ty vole, zase. Taky 22. A 5, 6. Já myslím, že tak jako do těch 5 je to ideál. 5. Takových 5. Tak třeba 5. Tak do 5 je to úplně jako ideální. 4. 3, 4. 3. To třeba 2. 1. Stačí. Pro mě je to třeba signál, že pro toho člověka sexy neznamená, že dá svoje tělo každému a pak má menší hodnotu pro mě. Já třeba jako hrozně souhlasím teďka zpětně s tím, a ona to snad říkala jednou Sugar Danny.
A teď jako chápu, že to je extrémně kontroverzní názor, že já si prostě myslím, že jako sex není nejintimnější věc, co můžeš s člověkem mít. Jo, že jakoby reálně si myslím, že to nějaký jako citový pouto nebo něco takového, co s tím člověkem máš, je jako mnohem důležitější, než to, že se prostě s někým vyspíš. Jo, takže jako takhle já si nemyslím to, co, nesnažím se ti to jako schodit, ale já si to nemyslím tady to, no. Jakože když jsem měl 5 holek, tak nemůžu být zkušený, to jsem neříkal. Tak stačí jeden, když předtím měl dlouhý vztah, tak pak já. Radši málo než hodně. A třeba kdyby byla ta nedělo vidíte. Jako ta nula je taková, že to bych toho člověka musela mít fakt ráda. A to mi nevadí, měla jsem i 29-letýho panice, takže... To fakt, když ta holka bude v pohodě, tak jako... Nevadilo by mi to, ale asi bych to úplně nechtěl. No to asi trochu jo. Jo, to vadilo. Nechce mu jako vysvětlovat. GG chat. Máte smůlu. A co má dělat? Pustíme si mňuzičku, ole! My víme, kolik máš body count? Tolik moderátorek tu zas nemáš. Ano, je to tak. Tak jako zase převlíká prostě radla tady ty věci, co je prostě nadlouho, no, takže asi úplně ne, no, jedině někde venku. Jako chodila bych s panicem, alebo by to takový, že bych se musela vychovat, no. Jako asi ne, vždycky ho naučíš něčemu. Ty vole, tohle z toho jsem v životě nezažil, kámo. A nevím, jestli bych byla to ready, ty vole. Chtěl bych to zkusit někdy. To už je asi pozdě, ne? Trošku na to. To už asi jako ne teďka. Sakra, chlape, ty vole. Tak před 20 rokama možná. Ale bohužel se... A asi už na to nenarazím. No, to já si myslím. La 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 la